Ahoj, jmenuji se Vašek a nedávno jsem nastoupil do Arrivy. V současnosti pracuji jako řidič městských autobusů v Příbrami. Baví mě to? Asi jo, vždy záleží, jací lidi mi nastoupí do autobusu. Rozhodl jsem se, že vám ukážu, jak vypadá taková linka 502 ze Svaté Hory do Žežic. Zrovna jsem chytil kurz 501/16, kdy celý den jezdím linku 506. A ve špičce, to znamená během 2., 3. a 4. hodiny, jezdím linku 502 do Žežic. Tak si ji pojďme spolu projet. Linka 502, směr Žežice. Svatá Hora. Jak jsem řekl na začátku, začínáme na Svaté Hoře. Odjíždím bez zpoždění a na zastávce už čekají první lidi. Dobrý den. Tenhle kretén si vždycky sedá úplně dopředu. Jede ze Svaté Hory až do Žežic, takže na něj musím furt čumět po celou dobu cesty. No nic, jedeme. Příští zastávka Jiráskovy sady. Po chvilce se dostáváme na Jiráskovy sady, kde mě jako vždy čeká nejen gerontologická okupace. V době, kdy jezdím já, je linka 502 nejvytíženější. Zejména můj autobus do Žežic je zpravidla vždy kompletně plný. Fopfiden. Chtěl by fizden chup chodu fochce fosím. Jak jsem říkal, už odsud vždy odjíždím s poměrně narvaným autobusem. Chtěl bych jízdenku pro sebe a pro zavazadlo. Pane, s tímhle dovnitř nemůžete. Po menší roztržce, kdy mě chtěl pán vyzvat na šachový souboj, odjíždím z Jiráskových sadů se zpožděním 5 minut. Přijíždíme na zastávku Plzeňská, kde se už teď přeplněný bus zaplní tak, že už se tam vůbec nejde hnout. Postupte dále dozadu, prosím vás. Víc už to nejde. Tohle jsou přesně ty momenty, kdy mám chuť se zabít nebo si zahrát na odreagování Valorant. Pokračujeme dál v přeplněném autobusu. Ze zastávky Plzeňská přijíždíme po vyčkání v menší koloně před kruháčem na autobusové nádraží. Tady už konečně vystupují nějací lidi, takže se to trochu uvolní. A protože máme zpoždění 8 minut, tak rychle spěchám na zastávku Československé armády, kde skoro vždycky vystupuje ženská, která neví, jak si otevřít dveře. Pane řidiči, otevřte mi dveře. Otevřte si tlačítkem, sakra. Jo, asi jsem to přehnal, ale už je to po několikáté, co jí musím říkat, ať si otevře tlačítkem. Bohužel se teď autobus opět naplnil, tudíž teď už nevidím pořádně ani na cestu. A tím, jak je to plný, tak se sem nevejdou lidi a blokují mi dveře. Běžte od těch dveří, já je pak nezavřu. Nakonec jsem je na 3. pokus zavřel. Při 2. pokusu se tam dědovi přiskřípla protéza mezi dveře. Pokračujeme dál na zastávku Na Cihelně. Tady ovšem nikdo nevystupuje ani nenastupuje, tudíž přijíždíme na zastávku 2. poliklinika, kde se autobus vždycky uvolní. A zrovna potkávám mého oblíbeného kolegu na 395. A nyní se bohužel dostáváme na místo, kde se čas zastavil a kde se babky mlátí svými chodítky navzájem. Gerontologické centrum 17. listopadu. Tady se vždycky babky perou o to, kdo jako první nastoupí. A pak si se mnou chtějí furt povídat. Tomu nebudete věřit, pane řidiči. Dneska jsem byla s kamarádkama v parku a Mě to nezajímá, drž hubu! Ukecanou babičku jsem vyhodil z přepravy na zastávce Kladenská. A nyní už nás čeká pouze Zdaboř, kde začínáme zastávkou Zdaboř nemocnice. Tady vládnou cikáni, proto se tady snažím stát co nejkratší dobu. A teď přijíždíme na zastávku Zdaboř Žežická, kde vystupují zejména lidé v krizi středního věku, jelikož se zde nachází Tesco a KFC. A protože jsem stále ve spěchu kvůli zpoždění, tak další zastávka je Zdaboř Brodská. Tady vystoupí pár lidí, hlavně tady vystupuje Matěj, protože má tady posilku. Čau, Vašku. Vystupuje se zadníma, kreténe.
A nyní nás čeká poslední zastávka na Zdaboři, a tou je Zdaboř komerční zóna. Tady vystupují skoro všichni zbylí cestující, jelikož se zde v Albertu často nachází Ariel ve slevě. A teď už konečně opouštíme Příbram jako takovou a přijíždíme do Žežic. Sedí tady už jen 2 lidi, jedním z nich je šišlající děda a druhým je tenhle debil. První zastávka jsou Žežice Žežičky, nicméně nikdo nechce vystupovat, tak pokračujeme k zastávce Žežice u Křížku. Tady ovšem též nikdo nevystupuje. A tak přijíždíme na naší konečnou zastávku Žežice. Nashledanou. Tak a jsme u konce. Já už musím zase pokračovat, protože jsem měl až moc dlouhé zpoždění a tak jsem neměl čas na přestávku. Tak se mějte.